Dámy a pánové, já bych vás hrozně ráda přivítala na dnešním večerním Anime Festím studiu. A dneska jsme se tady pozvali opět zajímavé hosty. O nebezpečí cestování po Japonsku nám přišly povykládat Marie Machytková a Věc Tran. Děkuji vám, že jste přišli. Děkuji, dobrý den, ahoj. Mohli byste se našim divákům představit a říct, co děláte a jak jste se dostali do Japonska? Tak já jsem působila skoro dekádu života jako zahraniční redaktor Českého rozhlasu a postupně se ve mně vykrystalizovala taková úžasná láska k Japonsku a obrovský zájem. A tak jsem se mu začala víc ve vysílání věnovat, začala jsem studovat japonštinu a podařilo se mi vlastně do Japonska dostat několikrát i na několik studijních pobytů a pak na dlouhý studijní a pracovní pobyt. A taky o té mojí cestě za Japonskem vznikla knížka Sama v Tokiu, kterou možná si tady teďka ukazujem. Kdyby vás zajímala, tak potom si o ní můžeme říci víc. Je to taková životní cesta a opoznávání sebe sama, opoznávání Japonska. A od toho si myslím, že tady všichni jsme, takže hlavně předně mám, myslím, strašně moc společného tady s každým jako človíčkem v sále, což je naprosto úžasný. Já se jmenuji Věc Tran, pracuji jako reportér a redaktor na CNN Prima News. Já jsem se vlastně jenom přihlásil na studijní pobyt, tak nějak jsem se tam dostal a jakmile jsem tam byl, tak mě několik redakcí využilo k tomu, že nemusí platit letenky, tak mě různě posílala na reportáže a tyhle ty věci. No. Takže studoval jsem vlastně jako severně od Tokia, to byla v Tokiu, že jo? Tak já jsem byl vlastně v Niigatě, což je vlastně taková vlastně relativně nezajímavá prefektura, kde se nikde nic moc neděje, jsou tam kravičky, je tam hodně sněhu. Ale spousta samozřejmě lokální kuchyně a lokálních dobrot a tak. Jasně, že? Jasně, to taky, no. A hlavně teda hodně sněhu a hodně hor a medvědů na kampusu, ale to nevadí. Takže vesměs nějaké takhle, no. A studoval jsem tam rok, než přišel covid, čím se zrušily všechny lety a já jsem byl v podstatě formálně zaseklej, asi měsíc v Tokiu. Já jsem ještě stihla ten poslední v ekonomické třídě, kde letělo 7 lidí, takže já jsem si natáhla nohy a letěla jsem zpátky do Čech. Naivně jsem si myslela, že tady bude líp. Přesně tohle ten let se nestihl a musel jsem letět až tím dalším od Kataru, který byl jako poslední vyhlášený oficiálně a byly to krvavý peníze jednosměrkou, ale byla krize, nedá se nic dělat. A asi takhle, no. A pak jsem se v loni vrátil poprvé po covidu do Japonska a těch změn bylo opravdu hodně. Bylo to skvělý. Takže první důležitá poznámka ohledně nebezpečí cestování po Japonsku. Nezůstaňte tam, když je covid zaseknutý. Spíš jako nepředpokládejte, že to v Evropě bude lepší. Oni Japonci jsou opravdu velice pečlivý a zodpovědný národ. A fakt se až jako stydím, jak jsem rychle prchala do té Evropy, když jsem si vlastně uvědomila, co oni dokázali, jak dlouho dokázali vlastně tomu covidu odolávat. Takže naopak spíš se nebojte na Japonsko trošku spolehnout, aspoň z mýho pohledu. Na druhou stranu, jako být v Tokiu během covidu, kdy tam v tom Tokiu fakt jako nikdo není, kdy je prázdná Asakusa, prázdná Akihabara, to je jako fantastický zážitek. No. Já jsem jako jeden z mála lidí, co si jako ty fotky právě z těch míst jako pořádně užil. Takže na druhou stranu, jako když už tam budete zaseklí během toho covidu, tak aspoň jako zodpovědně choďte ven a foďte. Ale vy tam nebudete zaseklí, protože ono už se nic takového nebude opakovat samozřejmě, že jo? Uvidíme. Buďme optimisté. Myslím, že jsme nikdo nečekali, že se to stane ani poprvé. Takže po druhé to může být ještě větší překvápko. Každopádně, když se v paměti vrátíte do té doby, kdy jste do Japonska přijeli poprvé, jaký pro vás byl největší kulturní šok? Pro mě bylo obrovsky překvapivý dvě věci. Jak strašně dobře mi v Japonsku dovede být, protože já jsem si myslela, že tam budu taková ta cizinka, která hrozně jako vyčnívá a vlastně je divná a někoho jako nezajímá a podobně. A přijela jsem tam a byl to vlastně pravý opak, jak hrozně Japonci dovedou být pohostinní, když znáte ten jazyk a dáváte najevo, že se zajímáte o tu kulturu, jak hrozně moc dovedou být otevření. Ale současně s tím jsem byla překvapená, když tam delší dobu žijete,
a studujete a pracujete a vytvoříte si takový nějaký svůj soukromý vesmír, jak hrozně sám se v té mnoha milionové metropoli jako dovedete cítit? Protože vybudovat si nějaký vazby i třeba novinářský a podobně, protože ta země nemá tak vytvořený konexe, jako když jedete někam na post třeba po Evropě. Tak jak vlastně to dovede být náročný a jak osamocený ten člověk jako dovede být, když v tom ještě neumí chodit. Po pár měsících se profackujete a začnete trošku přemýšlet nad těma věcma jinak a jak si udělat ty přátele třeba nejenom pracovní a začnete tak jako objevovat to město vlastně sám za sebe a to se pak dějou hrozný kouzla. Já se teda přiznám, že jsem totální control freak, takže ještě předtím, jsem zamířil do toho Japonska, tak jsem se informačně až jako přehltil. Jo? Zkoukl jsem všechny tutoriály, všechny videa, všechny cestovatelské dokumenty, které jako šly. Takže když jsem poprvé vlastně vjel do Tokia, ono teda, já jsem přistál během tajfunu, takže jsem ještě jako přespával, přespával v Naritě, že jako nic moc nejelo. Já jsem vlastně takový magnet na katastrofy, jsem zjistil. Tak najednou jako v tom Tokiu jsem vlastně nezažil žádný jako pořádný kulturní šok. Jo? Byl jsem jako vlastně zachystaný, koukal jsem prostě na ty lidi v přeplněných vlacích, jsem si říkal, jo, dobrý, toho jsem viděl ve videu, toho mě jako úplně jako, to se mnou jako nehejbne. A jako opravdový kulturní šok jsem asi, na ten jsem narazil, až když jsem začal studovat. Když jsem si vyřezal jako postupně různý papíry, různý organizační i administrativní záležitosti a když jsem poprvé vešel do japonské banky, a zjistil jsem, ano, že vytvořit internetové bankovnictví je operace na týden. Nebo si vyměnit dolary třeba, nedej bože. To už jsem radši neskoušel. Jo, ale jako vytvořit si internetové bankovnictví, který je zároveň placený a zároveň musím vytvořit nebo podepsat jako 5 různých lejster, abych vůbec dostal nějakou platební kartu, která nebyla ani platební karta, ale byla jenom, abych si mohl vybírat peníze. Tak jsem si říkal, jo, jako v Česku, jako v Česku se máme jako v tomhletom asi o něco líp. Obecně vzato ta digitalizace v Japonsku neprobíhá asi úplně tak, jak by člověk očekával. Nebo máme takovou představu o tom Japonsku, že je extrémně moderní, extrémně jakoby velice, hodně jako vepředu, což jakoby asi z části platí. Když se podíváme na Shinkanseny, tak to je jako něco, co České dráhy asi úplně nezvládnou v následujících 50 let. objektivně. Jako. A pak se jako člověk podívá, jako jestli chce objednat něco z japonského Amazonu a zjistí, že jako nemůže, že potřebuje mít japonské číslo a pak zjistí, že když jako platí něco nad 50 000 jenů, tak musí mít jako potvrzení, že jako je opravdový člověk a pak se to ještě neposílá jakoby hned jako na adresu, ale zároveň jako kombiny pobočku a takže když jsem taky něco objednával, tak to taky trvalo týden. No a pak zjistíte, že když máte japonský číslo, takže ale to japonský číslo je číslo, který je přidělený vám jako cizincovi, takže vlastně nemá určitý počet číslic, který by jako měl být a je to jako strašně složitý. Spíš si myslím, že on vlastně člověk je i trošku limitovaný právě tím, že tam má statut toho cizince, tak na spoustu věcí jako nedosáhne a potřebuje vlastně podporu nějakých přátel nebo nějakého jako člověka přímo v Japonsku, který se vás ujme. Takže jako já si třeba osobně netroufám úplně jako hodnotit tu pokročilost, pokud jde o nějaký digitalizace a takovýhle věci, kvůli tomu, že já vlastně jsem si vědomá, že mám ještě pořád nějaký jako závoj toho cizince, který úplně moc nenahlídne jako za to, jak to vlastně chodí s ostatníma věcma. Ale třeba mě napadá jako takhle první japonský uzavírání sňatku je vlastně mimořádně pokroková věc, protože vyplníte jenom jedno lejstro, řeknete si muck muck, máme se rádi, ale nikdo u toho nemusí být a donesete prostě paní úřednici v malém okýnku, že jste se jako vzali. A jestli máte obřad nebo nemáte obřad, tak vlastně není vůbec důležitý. Papírově jste prostě sevzdaní a stejným způsobem, když nejsou nějaký majetkový konflikty a nepotřebujete právníka, tak probíhá rozvod. Že v tomhle ohledu třeba já vnímám zase Japonsko jako vlastně hrozně snadný a jako otevřený v tomhle, no. Ale my jsme cizinci, my to vždycky budeme mít těžký. Je to, mě teda, jestli se můžu vrátit, mě fakt překvapilo, věřím tomu, že spousta věcí v Japonsku je omezená pro cizince, ale že je to až tak omezené, že si nemůžete pořádně objednat z Amazonu, to mi přijde opravdu jako už docela šílené. Jsou tam další takovéhle zádrhele, které jste vůbec nečekali? Možná jako ještě jedna věc. Já jsem se vlastně do toho Japonska přestěhoval v 2019, kdy jako už probíhaly jako obrovské přípravy na olympiádu, která nakonec nebyla. A jako možná to souvisí s tou jako digitalizační érou. Já jsem teda vůbec nečekal, že tam nejde v Japonsku platit kartou.
byl jsem jako připravený, že je to jako cash society, že jako asi mám spolehat víc na tu hotovost, ale ta karta byla jako obrovský problém v drtivý většině případů. Teď, když jsem se vrátil zpátky v listopadu 2022, tak teda karta už šlo platit skoro všude, naopak. Jo, že ten posun jako během toho covidu byl jako docela výrazný, takže jako to je jako takový jako dvojí překvapení, no. Oni dřív byly takové cesty, že třeba jste mohli používat elektronické karty nabíjecí na vlak, tak některé obchody přijímaly vlastně tohleto i jako elektronickou formu platby. Ale já jsem tam poprvé byla v Japonsku nějak 2017 a to opravdu ještě ta hotovost byla ve většině případů jako hodně potřeba. Ale je fakt, že ta olympiáda právě to je hrozně hezký, jako takový setkání, taková náhoda, že taky jsem se tam stěhovala na jaře 2019 a byla jsem tam v létě 2018, kdy už se jako schylovalo právě, že začnou přípravy i na světový šampionát rugby, který byl taková jako zkouška a test drive pro to, jestli jako Japonsko teda zvládne tu olympiádu. A bylo strašně zajímavý pozorovat ten vývoj. Jsem bydla na předměstí Tokia u Tokijské univerzity zahraničních studií, kde ta oblast je vlastně zvyklá na cizince, protože tam hodně jako jezdí cizinci na výměnný pobyt. Nicméně nikde moc tam jako nebyli lidi, kteří by v obchodech mluvili anglicky, nebo že by bylo anglický meníčko, nebylo to tak častý. Zastávky nebyly pojmenované vlastně ani přepsaný latinkou, což na těch velkých trasách v Japonsku bývá. A tím, že jsem se na tu univerzitu vlastně vracela každý rok, tak potom bylo strašně krásný vidět v tom roce 2019, jak najednou tam přibyly ty billboardy a beer here, jo, a takovýhle prostě hlášky. A bylo vidět, jak se to Japonsko otvírá. Najednou ke mně chodili lidi, zastavovali mě v metru, jsem se zastavila třeba, za hodinu mi jede jako vlak, tak co budu dělat, koukám na nějaký meníčko prostě v kavárně a přijde ke mně Japonec anglicky jako I'm sorry, do you need to help? A prostě vypadne z něj, že se snaží být dobrovolníkem na olympiádě, že chce hrozně jako trénovat tu angličtinu, aby prostě za rok to Japonsko teda jako reprezentoval správně a strašně to tohle tomu Japonsku pomohlo. A vlastně mě osobně, nevím, jak se to cítil, ty mě strašně zasáhlo, když jsem sledovala tenhle vývoj, jak to Japonci prožívají, jak sebe menší prostě človíček se snaží, aby mohl být ten dobrovolník, jak jsou hrdý, kolik peněz do toho investovali, tak potom to, že se ta olympiáda nestala, já jsem prostě prožívala jako hrozně hluboce s nima a strašně mě to jako mrzelo za ně. Jako mám to asi podobně, já teda jsem totální antisportový člověk teda, takže v olympiádě tyhle ty věci šly mimo mě, ale jakmile tam člověk prostě je a vidí prostě ty prakticky jako roční, dvouroční přípravy na tu olympiádu, která nakonec není a nakonec se jako ještě odložila a nakonec stejně tam jako nemohli přijít ty lidi ze zahraničí, tak jako zasáhlo je to hodně, jako nejen finančně, to jako budíš, jako tam se počítalo s obrovskou jako ekonomickou dírou, ale jako ty přípravy, ono právě jako jak jsem se vrátil na podzim toho 2022, tak tam už bylo jako prakticky bylo všechno nachystané na tu olympiádu, člověk viděl, že tam vyrostlo spousta hotelů, celá Shibuya je překopaná jako k nepoznání, jo, přibyly tam jako spousta různých anglických popisků, je tam spousta různých jako turistických center, jako fakt to vymakali a nejenom v Tokiu, ale jako ve všech jako hlavních turistických tepnách po celém Japonsku, jo, takže jako vidět, že to vlastně tyhle ty věci ocení lidi až teď, když se ty hranice otevřely vlastně jako to bylo v říjnu 2022? No, jako jo, ale ne úplně snadnou cestou, protože bylo potřeba spoustu pravidel a ještě byla nějaká mezifáze, kdy jste musel mít nějaký určitý typ víza, aby vás tam pustili, ale teď už oficiálně je to otevřený pár dní vlastně bez jakýchkoliv covidových certifikátů a podobně. Můžete se sebrat a jet do Japonska. Doporučuji, kdo máte možnost, seberte se a jděte do Japonska teď. Protože japonské dráhy oznámily, že zdražují takovou jízdenku speciální JR Pass na vlak, která umožňuje cestovat Shinkansenem a křížem krážem japonském po určitou dobu, podle toho, kolik zaplatíte. Pro představu jeden lístek z Tokia do Osaky stojí v přepočtu podle toho, jaký si vyberete sedadlo a sazbu 2,5 tisíce korun, třeba 3 tisíce korun. JR Pass, který vám umožňuje jezdit kolikrát chcete po 7 dní, nebo po 21 dní, a teda teďka mám čerstvý ceny 21 dní, tak je 10 tisíc. Jo, takže opravdu se to vyplatilo.
jenomže GR, společnost GR teďka oznámila, že je zdražuje a ty ceny jsou dvojnásobný od října. Takže pro nás smrtelníky se z toho stává naprosto jako nereálná věc vlastně, kdy musíte investovat obrovský peníze jenom proto, abyste mohli cestovat. A teď je otázka, jestli se to vlastně jako vůbec vyplatí, ten GR pas. Takže ještě společnost GR oznámila, že jako možná se ten ceník trochu bude měnit, oni možná oťukávají, jak na to ta společnost bude reagovat. Na jejich obranu musíme říct, že dlouhá léta letoucí ty sazby vlastně neměnily a je fakt, že to bylo až přehnaně výhodné a dvojsečná zbraň byla ta, že když jste si chtěl dostat do vlaku v určitých jako časech, tak to vlastně nešlo, protože byl plný cizinců a Japonci třeba, kteří cestují za prací, se ani jako do toho vlaku nemohli dostat. Takže já v tom vnímám i nějakou jako snahu možná té společnosti regulovat třeba tohleto. Ale jestli máte možnost, jeďte teď, protože Bůh ví, co se zase bude dít. Já se přidávám velice tvrdě k tomu apelu, abyste se okamžitě zbalili a jakmile skončíme tenhle ten panel, tak vyrazili do Japonska. A to i z toho důvodu, že v tuto chvíli japonská měna jen je jako ve skvělým stavu pro vás, ne pro Japonce, upřímnou soustrast. Ale když si to vlastně srovnáme, když jsem tam studoval, tak 100 jenů stálo nějakých 21-22 korun, jako bylo na docela dobré pozici. Teďka 100 jenů stojí 16 korun, když jsem se dneska ráno díval na kurzy. To znamená, že jako se svými penězi se dostanete už mnohem dál, dostanete mnohem víc, můžete toho i víc sníst. Já bych to samozřejmě japonské ekonomice nepřála, ale sama sobě bych přála to, aby takhle ta koruna byla silná, když jsem tam byla, protože když jste novinář na volný noze a ještě do toho studujete a nemáte stipendium, tak jsou to opravdu obrovské částky, které měsíčně jako lítají na ty náklady, takže to možná by tehdy bylo jako lepší, no. A nevím, jestli teda budete mít pro tohle úplně konotaci, ale navázala bych na to, je cestování po Japonsku pro nás drahé? Jakože když tam člověk není na stáži nebo tam nepracuje na studijním pobytu. Jako záleží, turista. Kam jedete? Asi tak. Jako obecně za to bych řekl, že doprava je dražší v porovnání jako s těmi našimi poměry. A když si to srovnám třeba s jídlem, kde vlastně nemusíte řešit jíčko, tak cenově to pomalu vychází líp než v Praze. Jo, vlastně asi jako cestování bude ta nejdražší položka, když jedete do Japonska, ale do Japonska dá se jít hrozně levně. Můžete spát po kapslových hotelech, který teda bohužel kvůli covidu jich teďka jako hodně zkrachovalo a hodně se jako podražilo to ubytování, to jsem byla překvapená oproti tomu roku 2020. Nicméně to jako opravdu to cestování, když na to půjdete chytře, tak se dá hodně ušetřit. Například teďka ještě v tuhle chvíli tím JR pasem, který pokrývá i nějaký hlavní jako linky v Tokiu a taky se dá chodit hodně pěšky, což nedoporučuji v létě, kdy je vedro a 80% vlhkost. Nicméně, když máte hluboko do kapsy jako já, tak zjistíte, že chodíte za den třeba 50 000 kroků a večer pak umřete, ale ušetřili jste reálně třeba 500-600 korun za ten den, který byste jako projezdili neustálým nasedáváním a vysedáváním. Tím, jak jste rezident, tak si nemůžete koupit třeba nějaký jako zvýhodněný jízdný a podobně, jako jsou po Tokiu a podobně. Ale hlavně, ono musíte být chytrý. Oni existují různý zvýhodněný jízdný v různých oblastech, ale lidi mají tendenci být trochu jako líní nebo si to nezjišťovat a pak zjistí, že třeba zbytečně projezdí opravdu jako stovky korun denně, protože si nekoupili nějaký chytrý lístek. My jsme se tady dotkli toho JR pasu, který obecně za to je relativně drahý, byť jako strašně užitečný, strašně jakoby rychlej. Když si to srovnám, já jsem vlastně dostudoval v Japonsku a pak jsem se jel procestovat celý Japonsko od Niigaty až dolů po Kagoshimu a měl jsem na to vyhraněný rozpočet 30 000. A zvládl jsem to. Neumřel jsem, možná jsem chvilku hladovil, to je diskutabilní, ale nějak se to zvládnout dá. Jako musíte si to propočítat, já myslím, že jako to Japonsko obecně za to není drahý, když jako víte, kam sáhnout, kudy jet, hod, prostě vynecháte šinkanzeny, pojedete autobusem, tím, že přespíte jako nějakým nočním spojem, tak ušetříte i za hotel, musíte jako přemýšlet takhle, no. To žití potom, když jste tam rezident nebo na univerzitě, dovede být hrozně drahý. Pro představu mě vlastně univerzitní pokojík o velikosti české koupelny stál na měsíc zhruba 10 000 korun plus asi 3 000 za energie plus plen plus voda, různý poplatky, takže jsme se dostali na částku vlastně životních nákladů, jídla a podobně minimálně 20 000 za velice, velice skromný život. Takže spíš jako s tím je potřeba počítat, jestli má někdo ambice tam jet studovat, tak aby si začal opravdu střádat a věřte mi,
máte pocit, že nemůžete, i kdybyste si teďka dávali 500 korun stranou měsíčně, furt je to lepší, když tam za těch 3-4 roky přijedete a máte to, protože ty částky jsou překvapivě jako vysoký, když tam pak chcete žít. Další otázka, kterou bych na vás měla, bylo, jestli jste se v Japonsku cítili bezpečněji než v Česku, nebo naopak? Já rozhodně jako ženská absolutní svoboda. Úžasný momenty, kdy si jdete v 11 večer zaběhat a pak si lehnete prostě do parku a koukáte na hvězdy a přijde k vám hlídač se zeptat, jestli jste v pořádku a vy mu řeknete, že v životě vám nebylo líp. Já jsem se v Japonsku strašně rozběhala, hrozně jsem si pročistila část mozku, která neustále řeší, aby mě někdo nesáhl do kabelky, aby mě někdo večer nepřepadl, tamhle ten pán se na mě divně dívá, co jako po mně chce. Tohle všechno můžete jako v Japonsku odložit. Přepočítávání, jestli vám někdo vrátil dobře peníze, že jste někde něco zapomněli, strach, běžíte ke kolu, je tam ještě. Tohle to v Evropě, nevím, jak to máš ty, ale mně přijde, že obrovským způsobem zaměstnává obrovskou kapacitu mozkovou a v Japonsku tohle vůbec nemusíte řešit a je to absolutně osvobozující zkušenost. Já na to půjdu trošku oslým můstkem. Já nepiju alkohol, což znamená, že vždycky, když jdu s kamarády pít v vozovkách, tak jsem poslední, kdo stojí na nohou, což znamená často i to, že nestihnu poslední spoje a chodím po nocích po Tokiu úplně sám, někdy ve 4 ráno. A já to můžu jenom podpořit, jako nikdy jsem se nikde necítil bezpečněji než v noci v Tokiu. Jo, tam jako prakticky nikoho nepotkáte, ono to obrovské 10-milionové město se prakticky vylidní v některých částech, takže a jako sice nejsem žena, ale jsem jako malej menšinový Asiat bez svalů, jo, kterýho, když jako do něho bouchnete, tak se rozbrečí. A jako cítil jsem se tam prostě jako bezpečně. Ne, prosím. Jo. To nedalo, já jsem jo. Žádné tak. Násilí v mém studiu. Je třeba to zkusit. No. Takže jako Japonska se rozhodně jako nebojte, jako v porovnání, jako noční Tokio v porovnání jako s pražským Žižkovem, to je jako Žižkově válečná zóna, jo, v tomhletom. No, to jo, no. Ale zase, jako jsou oblasti, kde byste se neměli vyskytovat, jsou třeba, i když se o nich nemluví, tak v různých městech jsou třeba vlastně jako slamy, kde se vyskytují bezdomovci. A spíš než, že by vám hrozilo, že vás někdo jako přepadne nebo takhle, tak ono se tam děje takový jako určitý zákulisní obchod a zákulisní věci, kterým úplně jako nechcete být svědky a řeknou vám to právě i ty místní, když si s nima jdete jako popovídat s těma bezdomovcema do těch slamů. Takže jsou místa, na kterých je potřeba dávat pozor, ale nebo třeba Shibuya, tak v noci je jako místem takových zajímavých výjevů, kde lidi různě spí a nezvládají alkohol a jsou tam hloučky, které přemýšlí, jestli mají zavolat sanitku nebo nemají. Takže tyhle věci jsou vidět v Tokiu, ale jako můžete je vlastně minout bez nějakého vnitřního poskvrnění nebo pocitu strachu. Ale to, co jako žena můžu říct, že může vést potenciálně k nebezpečným situacím, je to, že Japonci mají jinak úplně nastavenou hranici osobní zóny a že můžete často vysílat svojí otevřeností západní signály, který mohou znamenat pro Japonce něco úplně jiného a může to pak potenciálně s přáteli už od určitého věku, od 30 výše, vést k nějakým situacím, který třeba ženě jako nemusí být příjemný a stojí hrozně vysvětlování, takže tam bych spíš byla jako opatrná držet se spíš jako vzadu a dávat si pozor, abyste nevysílali ty špatný signály. Ne, já bych ještě ráda teda podotkla, že se můžou ptát i tady diváci v publiku. Už se tam objeví dotazy a nás ještě sledují na streamu. Takže nám přišel dotaz ze streamu, konkrétně teda na Věta. A je to Britán se ptá, jestli se do Japonska dostane i chudý student. Jestli se do Japonska dostane i chudý student. Pokud bude dostatečně průbojný a pokud bude přemýšlet jako thinking outside the box, a bude se snažit třeba i studovat japonštinu a podobně, najdete si cesty. Já jsem opravdu byla v situaci, kdy abych se dostala do Japonska, protože jsem prostě veřejnoprávní novinář a s tím jsou prostě spojený určitý omezení a já jsem prostě vždycky chtěla být vnitřně jako věrná a i veřejně tomu Českému rozhlasu, který prostě miluju. Tak to ale způsobilo, že jsem musela být hrozně vynalézavá. Takže kromě toho, že jsme se dostali do situace, kdy jsem prodávala zlatý zuby po babičce, který zaplať pánbůh, že teda byli, tak ale jsem hledala jako cesty. A
jsou různé formy stipendií, jsou různé formy, které by vás ani nenapadly, že můžete jako středoškolák vyrazit, studovat. Všechno to je o nějaký píli a o snaze. A jsem přesvědčená, že dnešní doba je tak úžasná v tom, že i když si vymyslíte nějaký projekt, něco, co chcete natáčet, nebo přesně uděláte ze sebe youtubera a podobně, takže ona, i ta komunita, jako když máte 30 tisíc sledujících, jako tady třeba jeden nejmenovaný můj milovaný kamarád z japanologie, tak ono, když každý pošlete korunku, tak už je na letenku, že jo? A potom je ten obsah, který třeba vy byste si jako jednotlivec nemohli dovolit, ale jako komunita vlastně máme obrovskou sílu ten obsah jako tvořit a vysílat třeba do toho Japonska lidi, který o tom něco vědí a studují to. Takže tohle je podle mě úplně úžasná doba a je to jenom o nás, jak to jako uchopíme. Já bych to vlastně spodepsal, jako dostat se do Japonska jako chudý student jde, ale chce to hodně jako hledání, hodně jako sbírání kontaktů. Jako rozhodně se nebojte kontaktovat k ní Českou ambasádu, ta v tomhle tom jako dokáže pomoct, má perfektní přehled o tom, jaký jsou tam programy, co je zrovna otevřeno, kam se dá hlásit, i jako středoškolák, i jako vysokoškolák. Nebát se toho, na Facebooku je několik jako různých česko-japonských skupin, které rovněž mají jako spoustu jako užitečných rad, právě ze strany toho, že tam jsou v Japonsku. Takže jako já jsem se třeba do toho Japonska dostal tak, že jsem teda jako rok předtím hodně jako makal, hodně jsem jako v tomhle tom pracoval, snažil se šetřit, jak to jde, a pak jsem jako část peněz dostal od rektorátu, protože jsem šel do Japonska vlastně prakticky psát diplomku o manze. Vlastně jsem četl mangu a pak to psal až v Česku teda, no, že to odkládám rád. To je vlastně taky třeba Karlova univerzita uděluje fond mobility, za který já jsem taky byla moc vděčná, přesice jsem neměla jako příspěvky vlastně měsíční, když dostanete stipendium, ale aspoň jsem měla jako uhrazenou cestu a nějaký první třeba dva měsíce života, takže všecko to je o tom, a to jsem měla opravdu špatný známky, protože jsem studovala prostě při práci a chodila jsem na noční a z noční na přednášky, ale ta univerzita, když vidí, že vy máte zájem a něco děláte pro něj, tak podpoří i takovýhle prostě odpadlíky, jako jsem v té době byla já. Jo, jako obecně, když jsem vlastně zjišťoval vlastně ten zájem obecně od studentů, jestli chtějí jako někam vůbec vědět do zahraničí, tak on je překvapivě malej. Jo, jako často se jako bojí jako třeba vztahově, že mají jako nějakého partnera a teď by odjeli někam do Japonska na půl roku, tak se jim jako do toho nechce nebo tak. Ptejte se škol, ptejte se univerzit, když jako nevíte, ptejte se i ambasády, ptejte se jako česko-japonských skupin na Facebooku nebo kdekoliv jinde. Když nebudete vědět ani tam, tak se ptejte mě, já vás někam asi snad přesměruju, nevím. Ale jde to. Ale chce to hodně hledání, chce to ty píle a i jako dávat si něco stranou. A vlastně jako i nějaký vnitřní odvahy, o tom je i ta moje knížka. Já jsem hledala strašně moc způsobů, jak se tam jako dostat, hrozně cest mě nevyšlo. A měla jsem i poměrně jako složitou osobní situaci, protože jsem měla hodně starý rodiče, který vyžadovali fakt jako intenzivní péči mnoho let. A prostě bylo to všechno strašně těžké, ale když něco jako chcete a vnitřně cítíte, že je to správně, tak bych se jako nebála za to bojovat a jít si za tím. A třeba nějaký jako partneři a vztahy a tak. Teď se omlouvám, že budu znít jako furie dávno po 30, která už má něco jako za sebou a už nemá ani ty rodiče. Ale prostě ty vztahy, který to mají vydržet, tak oni to vydržejí. A ty vztahy, který to nevydržejí, těch pár měsíců nebo ten rok třeba, tak neměli vydržet a neměli smysl. Já jsem Japonsku strašně v tomhle ohledu za to vděčná, protože ta izolace způsobila to, že mám teď v životě o dost méně lidí, ale o dost kvalitnějších vztahů. S mým nejlepším kamarádem jsme si v životě nebyli tak blízko, jako když jsme si posílali různý zvláštní fotky z Japonska a z Česka a psali jsme si ve dne v noci a podobně. A Japonsko mě přimělo zrušit zasnoubení, protože mi ukázalo spoustu jako věcí, které se za 10 let vztahu společného života v jedné domácnosti nemohly vykrystalizovat. Takže naopak, máte-li pochyby, jděte do Japonska a ono se to třeba ukáže, že to stojí nebo nestojí za to. Začínám mít pocit, že recept na všechno je jít do Japonska. Já jsem o tom přesvědčená. Do toho. Mám chuť si hnedka jít zabukovat letenku. Pomalu se nám bohužel chýlí čas ke konci, ale zkusila bych odpovědět ještě jednu otázku z publika. Taktně přeskočím Japonky lovící cizince, protože jsem vůbec nevěděla, že to je věc, která existuje. A radši bych se vás zeptala, kolik kamarádů jste si mimo práci za svoji dobu v Japonsku zvládli udělat? Kolik přátel jste si mimo práci našli v Japonsku za tu dobu, co jste tam byli? Vlastně docela dost, jako tím, že jsem vlastně hlídal svý kamarády, kteří hodně pili a já ne,
a tím pádem jsem byl jako jediný stízlý v perimetru jako 10 kilometrů. Tak ti Japonci mírně napití, jsou sice veselí, ale ku podivu si toho pamatují docela hodně. Včetně mě. Takže jako udělat si kamarády, jako tam je poměrně jednoduchý, pokud jako se dokážete jako trošku integrovat do té, řekněme, nechci říkat chlastací skupiny, ale vesměs asi jako jo. Obecně vzato si myslím, že jako v Tokiu jsou spíše chladnější, alespoň v porovnání s Osakou, v porovnání jako s Japonci, kteří jsou někde na jihu, ale jako jde to, no. Já těch jako kamarádů mám asi jako opravdových kamarádů, asi jako spíš 5, těch jako 50 na 50 kamarádů, jako 20, 30, mimo tu práci a samozřejmě jako spoustu různých jako z univerzity, já tam bych to asi nepočítal, tam jsme byli všichni zavření v těch horách, v tom kampusu, tam jsme se nemohli vyhnout navzájem, tak jsme kamarádi. Já navážu na to, že Japonci si jako vás pamatujou. Já jsem vlastně v rámci těch reportáží měla možnost potkat obrovské množství různých jako lidí a vlastně vznikly takové jako menší či větší přátelství, ale oni opravdu o vás rok neslyší a pak jim napíšete a jsou zase ochotní vám různým způsobem pomoct, najít téma na reportáž nebo vám třeba poradit a podobně. A podařilo se mi dokonce jako z těch hodně intenzivních vztahů, který jsem měla, tak jsem měla jednu slečnu na univerzitě vlastně, která ve chvíli, kdy se otevřely tak nějak částečně hranice, ona mohla do Evropy a já jsem konečně mohla někam v rámci Evropy, tak jsme se sešli po tom 2,5 roce v Marseille a bylo to, o tom snad vznikne další knížka, protože Japonka a Evropanka v Marseille, která ona tam měla na studia. A nastala situace, kdy ona zapomněla angličtinu, já jsem už měla zapomenutou francouzštinu a teď jsme si tam povídali ve francouzské restauraci, já na ní japonsky, ona na mě francouzsky a prostě obsluha vůbec nevěděla, co si o té situaci má myslet. Tak to bylo setkání vlastně jako hrozně srdcerivný, až překvapivý, jako jo, až člověk prostě uvnitř jako brečel, že má radost toho člověka vidět. A pak jsou i takové situace, kdy si můžete třeba seznámit s nějakým hrozně milým japonským staříkem, který má rodinu prostě na druhém konci Japonska a moc se s ní nevídá. Já jsem se takhle v divadle seznámila s japonskou babičkou a je to moje prostě babička, ona mě říká prostě já jsem tvoje obáčan a kdykoliv budeš potřebovat a teď za ní jedu, budu spát na koberci a takhle. A to je taky prostě paní, která vlastně jsme se viděli jako párkrát, třeba 3x, 4x, jo. Ale je to hrozně jako intenzivní vztah, takže ty přátelství se dají navázat v Japonsku a dovedou vydržet hrozně moc velký vzdálenosti a světový pandemie a tak, no. Já bych ještě dodal jedno velké varování, teda, jako občas se stane, jako Japonci jsou obecně jako velice přátelští, jakmile potkáte Japonce, který je mimořádně přátelský, z ničeho nic, dávejte si pozor, možná vás chce navrbovat do kultu, jako se to stalo mně jednou, ale to je jako na další povídání. Jo, obecně jako tam funguje jako takový zvláštní pyramidový schéma, jako náboženský, kdy jako se snaží nabrat co nejvíce lidí, hlavně cizinců, mluví jako perfektně anglicky většinou. Takže jako tak, jako v momentě, kdy vás pozvou do nějakého kostela, aby vám vylečili rakovinu, kterou nemáte, tak to je jako red flag. Bacha na to. Ale to je, prosím vás, red flag jako i tady, jo? Jo, ok, uznávám, to je pravda. No, ale jo, anebo když třeba máte nějakého jako příliš přátelského japonského mladíka a vy si myslíte, že jste kamarádi, tak opravdu se třeba dozvíte, že jste spolu byli už na 4 rande a vlastně to ani jako nevíte, jo? Že tam jsou pak takové situace. A skutečně i třeba jsou, ale to je taky u nás, jo, asi záleží prostě člověk od člověka. Znala jsem někoho třeba 5-6 let, měli jsme nějaký společný zázemí, společní přátelé v Česku a podobně a taky jsem třeba projevila určitou míru důvěry, kterou bych si jako v Evropě s kamarádem, který ho znám 10 let, mohla dovolit. Ale v tom Japonsku se mi to jako hodně vymstilo. To se taky píše v té knížce. Takže jako asi vždycky vnímat trošku to, že může být za tou blízkostí náhlou třeba i něco jiného. Ale to si myslím, že bychom byli jako hrozně kritický, kdybychom říkali, že to je japonská záležitost. Jasně, jako určitě to tak je. Jako obecně tam platí obezřetnost jako kdykoliv jinde. Asi tak. Takže adoptovat babičku ano, jít do kultu ne. Ne. Dávat bacha, jestli nejste na rande. Přesně tak. A nejít do karaoke budky jenom ve dvou s mužem. Proč? Ano. Protože je to levná verzela v hotelu, jsem se dozvěděla od mojí kamarádky a i od mého společníka, který se velice brzy, velice rychle přibližoval.
Takže ty místnosti nejsou úplně jako hygienické na to karaoke. To v Japonsku je všechno hygienické, tam byste mohli jíst z podlahy, i v tom sex hotelu, jako to vůbec o tom žádná. Ale jde o to, že ty místnosti jsou zvukotěsný. A obsluha tam chodí jenom na zavolání telefonem, takže když tam jdete s někým, koho neznáte a on si myslí, že je to rande, a třeba se trošku připije a podobně, tak to může být potenciálně jako nebezpečná záležitost, protože se fakt jako pomoci nedovoláte. Já si uvědomuju, jak mě asi ochraňovala všemožná jako tělesa vesmírná, kamisamové a podobně, protože jsem fakt jako měla ten pocit, že jsem v tom Japonsku a všechno je hrozně bezpečný. A pak mi kamarádky říkali jako ty vole, jako že jsi v Japonsku, ale prostě jsou věci, které se tady jako nedělají a buď jako opatrná. Marie, ty jsi napsala knihu a já, kdyby nám tam technici ještě jednou hodili ten slide s tím QR kódem, děkujem, jestli bys mohla ji trochu jenom představit a nalákat publikum. Tak já bych chtěla říct, že to není japanologická literatura, není to studie, prostě antropologická národa, je to životní příběh o mně a o Japonsku, o objevování Japonska, o cestě za Japonskem, o tom, jak je těžký se ten jazyk učit, o tom, jak je úžasný to Japonsko poznávat a o tom, jak je úžasný poznávat sám sebe. Já jsem strašně vděčná za to, že ta knížka dělá něco neuvěřitelného, co já jsem nečekala. Já jsem, a teď promiňte mi za ta slova, napsala 460 stran o tom, že jsem absolutně v prdeli a jak strašně mi Japonsko pomohlo a jak úžasnou jako moc má. Takže jestli jste někdo taky píp, tak jako já, a máte něco, s čím se potřebujete vyrovnat, překonat, nebo máte pocit, že vás někdo utiskuje, že nemůžete jít za svýma snama, tak za mnou chodí lidi a píšou mi lidi a říkají mi, mě to strašně pomohlo. Já jsem viděl, že jako někdo je stejně v píp, tak jako já, a myslím si, že to je kouzlo té knížky, že začíná tvořit jako společnost, kdy otevřeně říkáme, mám nějaký psychický problémy, mám těžký rodinný zázemí, mám nějaký zdánlivě nesplnitelný sen, ale když si za ním jdu a mám štěstí aspoň na jednoho, dva hodný lidi v životě, který mi pomůžou, tak se dějou neuvěřitelný kouzla. Já jsem přesvědčená o tom, že prostě kdybychom našli někoho, kdo si strašně moc přijede do Japonska jet a prostě má nějakou hroznou nemoc a má na to 3 týdny, že jsme jako komunita anime lidí schopný ho tam během týdne dostat a ty peníze pozbírat. Takže i o tom ta knížka je, o nějaký jako síle prostě ty víry v vlastně v ty kouzla a v to Japonsko. No a taky se dozvíte spoustu věcí o Japonsku. Pardon, já tady hrozně jako utiskuju tady kolegu, ale... Ne, já si to koupím. Děkuju. Hned teď si to koupím. A... Když tak QR kód. Ano, QR kód můžete skenovat a tím pádem bych ještě poprosila kolegu teda, aby nalákal diváky, kde ho můžou najít a kde můžou jako najít tvoje věci třeba. Tak mé výstupy, no tak jako píšu asi jeden primo, a tam píšu politiku, tam jako pokud chcete jako hodně deprese, tak jako můžete, jasně, v pohodě. Jinak jsem teda na Twitteru jako Vietnamec Hané, protože jsem Vietnamec a jsem Hané. Tam jako není žádný hlubší vysvětlení než tohle. A nebo mě můžete najít na Instagramu, kde házím jako spoustu fotek z Japonska a z různě ze světa, zavináč Trananas. A to není nadávka, to je můj nick. To si skvěle pamatuje Trananas. Trananas je boží. Trananas je skvělý. Ajaj. Já taky teda, najdete mě na Instagramu, pište, ráda odpovídám dotazy, dodávám koričky, studuji japonštiny a taky tvořím na TikToku. Byla bych vděčná, kdybyste si mě tam našli pod mým jménem, protože zatím těch sledujících je docela, no, jako slušný, ale chtělo by to víc. A pomůžete mi potom tvořit a otevřít cestu třeba jako k dalším knížkám. Děkuju moc. Já vám taky hrozně děkuju, že jste přišli a... Uvidíme se snad na dalších anime festech. Já taky strašně děkuju za pozvání, za setkání s Trananasem a doufám, myslím, že ráda se ještě jako popovídám někdy i soukromně, protože máme jako společné zkušenosti a to je jako hrozně zajímavý i novinářsky vlastně. S tím Trananasem jsem udělal asi chybu. Tak jo, díky moc za pozvání, bylo to strašně fajn a užijte si zbytek týden. A já vás teda budu muset trochu vyhodit ze stage a pozvat sem kreslíře ze sborníku Vějíř.
Mohla bych zase poprosit režii, jestli by vrátila slajdo, protože se můžete ptát vlastně na dotazy i kreslířů ze sborníku. Vítejte u nás, rozeberte si mikrofonky, odložte zbraně. Je nějaký zvláštní důvod, proč si... Já bych vás teda jako představila. Je tady Lionel Konata a ahoj. Richard Cvitalský. Ahoj. Je nějaký zvláštní důvod, Konato, proč jsi na mě přinesla meč? Samozřejmě. Zjistím ten důvod v průběhu tady tohohle rozhovoru? Ne. To je dobře. Taky by ten důvod mohl být, že mě chceš zapíchnout a to by se mi nelíbilo. Já bych teda ráda na začátek představila sborník Vějíř, do kterého jste všichni přispívali. Je to kniha s podtitulem Sborník české magie, takže se vlastně jedná o soubor komiksů od českých autorů. Vychází od roku 2009. Letos vychází 14. Vějíř, není to 14. ročník, ročník je to 15. Covid v tom udělal trochu zmatek. V letošním vydání najdete 22 komiksů a obálku kreslila kreslířka Ela. Ale já už se budu teda věnovat vám přímo. Chtěla jsem se vás zeptat, jestli byste představili svůj letošní příspěvek do sborníku Vějíř. Užij se. Já to nechám. Dám přednost. Můj příspěvek je asi originální tím, že vlastně to vůbec není manga, protože jsem mangu vůbec nikdy nečet. Takže jsem netušil, jak se vlastně manga dělá, ale byl jsem požádán. A jako mě to přišlo jako dobrý nápad, když to teda neznám, že bych mohl zkusit něco nakreslit. Takže jsem vlastně nakreslil to, co kreslím normálně, ale věnoval jsem to. Jsou to komiksové stripy o Japonsku vlastně, nebo jsem to použil tak, jako že to je o japonském a bylo to štěstí, no. Takže to bylo asi tak jediný, co... Ale tak to je moje první zkušenost s mangou, která vůbec není manga. Tak, já jsem letos přispěla mangou s deníčkem Malé sufražitky, ke které jsem vlastně dělala kresbu a o scénář se postarala vlastně Rea. A je to taková jednohubka vlastně z dob demonstrací za ženská práva v Londýně vlastně z doby Emmeline Pankhurst. A opravdu je to jednohubka, že se vlastně dozvíte, jaký je rozdíl mezi sufražetkou a sufražistkou, nebo vlastně k čemu sloužily dámy, které si říkali bodyguards. Tak, já tedy mám v letošním Vějíři první publikaci pouze jako scénárista, protože trpím tou věcí, že neumím kreslit. O kresbu se právě postarala Charlie Zilla, která je tady na Artist Alley. A řekněme, to je taková zajímavá hříčka, která se snaží být velice meta. Na takové té meta úrovni, takže ani ze scénaristického hlediska to není zrovna v skvost. Taková kritika tady vlastního díla. Dobře, tak když odhledneme od sborníku Vějíř, mohli byste představit vlastně, co děláte, když zrovna nekreslíte do Vějíře, zejména tady Richarda určitě, nebo jeho věci možná znáte, takže... Kreslím pro časopis Čtyřlístek, kreslím pro časopis Junior, kreslím pro malé děti vlastně ilustrace do časopisu Šikulka. To dělám já. Takže kreslím komiksy, ilustrace, kreslím knížky, takže já vlastně, i když nekreslím do Vějíře, tak neustále kreslím. Já když nekreslím komiksy do Vějíře, tak v normálním životě jsem grafik jedné nejmenované firmy a jupí. A zároveň si vlastně vytvářím vlastní amatérský komiks do šuplíčku, který pravděpodobně i teďka na podzim budu vydávat samonákladem. Takže reklama, jedná se o komiks Tři myšketýři a je to opravdu o přátelství, lásce a ztraceném síru. Tak já mám ten problém, že já nikdy nekresl do Vějíře,
ale když zrovna nepřemýšlím nad tím, co bych jako mohl napsat pro vějíř, tak přemýšlím nad tím, co bych mohl napsat obecně. Takže eventuálně si věřím tomu, že cokoliv, co se v té hlavě děje, tak by mohlo skončit ve vějíři. A moje další otázka by byla, co je vlastně na tvorbě toho komiksu nejtěžší, ať už teda jde o scénář, kresbu, nebo kresbu a scénář, co vám na tom vlastně přijde jakoby ten největší oříšek? Tak je to přijde vlastně všechno stejný, no, protože vlastně tak jako už to přeci jenom dělám hodně let, hodně desítek let, takže asi je vždycky nejtěžší dostat ten nápad, no, ne, pro mě dneska už teda, jako, no, že vlastně přijít s něčím, co jsem ještě nedělal, vymyslet něco novýho a tak, a pak už to jde samo víceméně, protože napsat něco, když už máte dobrý nápad, tak vlastně už to jde samo, už se to, aspoň pro mě teda, no, že už to dokážu napsat, nakreslit, tam už nevidím problém. Jsi mi vlastně úplně sebral odpověď, protože já mám vlastně úplně jako stejnou, přesně. Nejhorší je nápad. Nejhorší. Tam podle mě skoro musí přijít nějaký způsob, jako nějaký osvícení. A vlastně potom se dá říct, že vy si vytváříte svůj vlastní animovaný film s menším časovým nákladem. Takže potom vlastně jde o to, jak správně rozpanelovat vlastně všechny ty obrázky a ilustrace, aby to bylo pro diváka pochopitelný, aby se to dalo plynule číst, a zároveň vlastně tím, že i sazba je součástí toho komiksu a hodně záleží potom, jak se s ní pracuje, aby se to právě i čtenáři dobře četlo. Tak ono, když se to vezme z té druhé strany, kdy jste jenom ten scénárista a jste navíc začínající scénárista, který pracuje s kreslířem vůbec poprvé, tak vy máte jeden zásadní problém. Vy nevíte, co po něm můžete chtít. Už jen proto, že pokud vůbec neumíte kreslit, tak ani nemáte představu, co po něm můžete chtít. Takže tam přichází ten problém, že například jsem byl neskutečně ostýchavý v tom napsat plný požadavky. Napsal jsem svoje základní požadavky a když nějak je splnila, tak jsem s nimi byl spokojený. A byl bych s nimi pravděpodobně spokojený, i kdyby to udělala hůř, ale byl bych s nimi spokojený, i kdyby to udělala líp. Když to tak řeknu, problém se scénářem je ten, že vy to napíšete a najednou je to práce někoho úplně jiného. Že to nemáš pevně v rukách, v podstatě to se s tím komiksem bude dít. No, je to spíš, je to spíš o té komunikaci, jak tady zmiňovala Konata, protože přesně není to pevně v rukách, zvlášť když si s tím kreslířem nepíšete úplně jako rovnou, kdy jako tady máš scénář, jako mám nějaký nápady, možná to ještě budu upravovat, případně napíšu. Kreslířka odpoví, ano, dobře, případně až začnu kreslit, tak začnu. A takhle jako to nějak pokračuje, dokud komis není hotový. To zní jako náročná komunikace. Trochu. V tom to máte vlastně jednodušší, když píšete scénář zároveň a zároveň kreslíte, protože nemusíte komunikovat. No, ale mám i zkušenost s tím, že jsem dělal vlastně scénáře někoho jiného, nebo dělám občas. A tak je dost možný, že už mám asi takovou tu silnější pozici, že si můžu říct, protože když vidím scénář, který je, kde je třeba hodně textu, nebo co se mi nelíbí, mám úplně jinou představu, tak to prostě rovnou nakreslím a tomu autorovi, já se s ním de facto ani nebavím a řeknu, že to udělám takhle, protože prostě takhle to bude vypadat dobře. A mám teda aspoň to štěstí, že za mnou stojí redakce a vlastně všichni souhlasí s tím, co udělám já, víceméně než, takže ano, dost často to těm autorům měním podle toho, jak mě se to líbí, no. No, tož máš to hlavní slovo a nikdo ti do toho nekecá. Jo. Teď aspoň jsem v pozici, kdy už jako si to můžu dovolit, že vlastně ano, i když to pošlu a i když občas si autor stěžuje u redakce, že tohle tam nebylo a nechce to tak, tak ano, redakce mu vysvětlí, že já jsem to tak prostě udělal, bude to takhle, takže. Na to u tebe nějaká komunikace sama se sebou probíhá? Takhle, já mám hlavně spíš trošičku jinou zkušenost, protože já jsem vlastně byla přizvaná jako kreslíř ke komiksu Pařátem vpřed, který se vlastně jeden čas vydával v ABC.
A tím, že jsem byla vlastně ještě kreslíř nováček, tak si mě vlastně pod křídla vzal Michal Petrou ze studia Artblock. A tam přesně, tam já jsem zase jako nebyla ten člověk, co by si mohl moc vymýšlet. Tam jsem musela prostě splodit dvě jako plně barevné stránky co 14 dnů. Ale pro mě to byla jako neuvěřitelně jako fascinující a jako velká zkušenost, protože mě poprvé jako v životě nikdo neskazoval, ale pracoval se mnou, aby mě v tom komiksu posunul dál. Nicméně za těch 14 dnů se stalo i to, že tu dvoustranu jsem kompletně celobarevnou překreslovala i třikrát. To zní náročně. A pak se na to podíváte po x letech a říkáte si, co jsem na tom překreslovala. To asi bude taková klasika, že když se člověk jako po letech podívá na nějaký svůj, komiks, vývoj. Tak... Nechci říkat úplně, že má tendence to roztrhat, ale... Tak tohle je asi to má každý. Já vlastně jsem všechny knížky, které jsem nakreslil a ilustroval, nebo jsem udělal komiks a který jsem je napsal, tak jsem doteďka nikdy nečetl, jakmile vyšly. Ani párkrát jsem některý otevřel. Bohužel se mi stalo u jedný, že jsem tam uviděl nějakou chybu, tak jsem to zavřel, už jsem to od té doby neotevřel, takže... Funguje to tak i se scénářem, že něco napíšeš, přečteš si to po půl roce, roce a máš tendenci to roztrhat? To je problematické v tom, že ano, ale spíš taková ta tendence to přepsat. A mně se v tom aktuálním výhři stalo, že jsem ho otevřel, dneska ráno a zjistil jsem, že tam mám chybu. Problém je v tom, že to není chyba, kterou by mohla zachytit korektury, protože je to jenom ty věty jsou v špatném kontextu. Takže najednou to nedává smysl. Přesně tak. Tak pokud to korektura četla, tak to mohla zachytit. Ale jestli ti to potěší, já jsem teďka na podzim vydávala samonákladem knížku Malé velké ženy. Prošlo to třema korekturama a nikdo si nevšimnul, že hned na první stránce, v první větě, mám chybu jako prase. To věřím, že zapolí. Mě tady tak trošku přeskakují otázky od diváků, ale konečně se mi tam podařilo jedno odklepnout. Je to otázka, kam chodíte pro inspiraci, když máte Artblock, protože mi se to tady neustále vypíná a zapíná. Tak... A už. Takže kam chodíte pro inspiraci, když máte Artblock? No, tak já chodím do lesa. Chodím ven, chodím se proběhnout, chodím sportovat, takže... A musím říct, že to teda u mě funguje velmi dobře, no. Že vlastně v lese, nebo když sportuju v lese někde mimo, musím prostě vypadnout, projít se, dělat úplně něco jiného. A nejlíp to asi funguje potom, když jsem odpočatý a jdu spát, tak vlastně mám asi nejvíc inspirace a problém je, že jsem se naučil, že musím stát, musím si to zapsat. A pak třeba nespím do rána, takže... Protože furt neustále zapisuju, jo, takže to... Tak je pravda, že... Pardon. Já se třeba potřebuju hodně nudit, což vzhledem k tomu, že přijdete z práce, je 5 hodin, zapnete si prostřeno, protože o to nemůžete přijít, tak vlastně vás hodně věcí neustále odvádí od toho, abyste vlastně se třeba zaměřili na ten příběh, takže já to mám... Přesně, buď to pohyb, protože ještě zároveň vlastně vzhledem k tomu, že dávám dohromady ty 3 mišketýry, tak já se ještě věnuji historickému šermu, takže já třeba i inspiraci sbírám tam. Naposled, když na mě trenér řval, ať se do toho duelu prostě vrátím. A já jsem se tam jenom lehce úzkostně sesypala, ano, i takhle se dá dělat komiks. Tak potom to mám přesně před spaním, když už dokážu naprosto vypnout a dokážu si vlastně už i v hlavě promítat ty panely a nějakým způsobem si skládat vlastně jakýkoliv příběh. Já už třeba netrvám na tom, aby to mělo hlavu a patu, ale vlastně snažím se vytvářet si jenom obyčejný denní gegy, co by třeba, jak by interagovali spolu D'Artagnan a Aramis, kdyby tamhle prostě hospodský vyhodil za to, že nezaplatili. Někdy to stačí. Tedy jako scénaristický blok u mě má jeden problém, já prostě přejdu k jinému nápadu, který jsem měl. Prostě mám nápad, nějak jako to scénaristicky jde dál a najednou nevím, jak dál. No to je jednoduchý, já to stejně neplánuju vydat, tak skočím k něčemu jinému, co taky neplánuju vydat. To je ten problém, že já jsem zatím těžký amatér v porovnání tady s kolegama. Takže nemít vysoké cíle je ta... Rozhodně bych to tak řekl.
šuplíčky jsou cesta. Ano, šuplíčky jsou cesta, přesně tak. Já bych to nepropagovala. Snažte se nestrkat věci do šuplíčku, ale něco s nima dělat. Další otázka, která se nám tady vyšplhala nahoru, byla otázka, jak dlouho trvá výroba komiksu. No, tak asi všeobecně se říká, že jedna stránka trvá jeden den. Jo, když si vezmete, že musíte napsat scénář, udělat si skicu nebo podskicu ještě dokonce nějaký rozkres a pak to nakreslit, vybarvit, takže plus minus jeden den se většinou tak říká, ale může to být i dva dny a nevím, jestli tak po 4, po 5 hodin, po 6 hodin bych to asi nedal. No. A nikdy ty kvóty ani neplatí. Já ty myšáky dělám 6 let a teprve letos je možná vyrazím ven. A za 6 let se to prostě navíc ještě proměňuje, takže když jste s tím fakt nespokojený, tak je to výborný. To potom chcete neustále překreslovat, ale přesně nesmíte. Tedy já budu vycházet čistě ze zkušeností z Vějíře, která je přesně jedna. Takže scénář vám může zabrat tak večer, když máte přesně poměrně jednoduchý scénář, kdy je to hodně meta a nejvíc práce zabere vymyslet vtipy. A samotný komiks záleží na tom, kdy je termín. Vy můžete, to je fakt dobrá odpověď. Vy to můžete poslat dva, tři měsíce dopředu a přijde to ráno před uzávěrkou. S tím, že kreslířka vám předchozího večera napíše, začínám kreslit. Ale to jde jenom v případě, že máte 6 krátkých jonkom. Takže ano, v podstatě bychom to mohli skrouhlinout na tak 12 hodin, ale jenom když je to krátké samozřejmě. Jeden den, 12 hodin, 5 hodin, to je jiný, mně to trvá fakt 6 let. Jako, kdyby chtěla být zlá, tak řeknu, že možná bys měla zrychlit svoje postupy, ale nebudu ti to vmetat do tváře. A podívám se na další otázku, která má nejvíc hlasů. To byl oslý můstek, co? A další otázka, která tady je jaká je počáteční investice na výrobu komiksu? Investice? Asi časová? Takhle, tak já kreslím komiksy na tabletu, na počítači, takže nekreslím už na papír, nebo tak na papír si dělám skici, takže de facto je to investice do tabletu, který si koupíte, já dělám na vakuumu. S obrazovkou, teď už si nepamatuju investici, mám docela dlouho, tak nějakých 20-30 tisíc nebo kolik. Plus monitor, počítač, Photoshop, takže pokud chcete, nebo pokud se tím živíte, tak asi, ale dají se rámcově koupit levnější tablety a tak, ale tak. Já bych řekla, že hlavně podstatná je hodně ta časová investice. Hodně jako vydržet a zůstat u toho a pořád makat, no? Já bych řekl, protože já jsem do toho reálně nic neinvestoval, tak bych řekl přesně sociální interakce. Pokud jste scénárista, tak potřebujete se seznámit s těma kreslířema. A pokud se s nima neseznámíte, tak pro vás nic nenakreslej. Jako, to je, myslím, poměrně jasné, ale já bych řekl, že je to poměrně podstatné pro spoustu lidí. Zvlášť na akcích, kde je většina lidí introvertní. Ano, jsem introvertní, mohu potvrdit. Já předpokládám teda, že evidentně jako autoři si asi hledají kreslíře, protože mě ta sociální interakce chybí. Ano, přesně tak. Ty scénáristi si musí najít ty kreslíře. Budeme kamarádi. Klidně. Vidíte, jak snadno vznikají nová přátelství? Tady na pódiu přímo. Nám se sice nachýlil čas, ale protože po nás je tady technická pauza, tak já budu trochu asshole v tomhletom případě a přetáhneme a dojedeme vlastně dotazy od diváků, které tam doteďka naskákaly. A dalším dotazem je, co plánujete za další komiks?
Kromě své práce momentálně, každodenní práce pro Čtyřlístek a pro časopisy další, jestli něco plánuju, tak bych rád udělal nějaký komiks právě s tím hrdinou, který se objevil ve Výhři. Takže ano, možná přesně tohle asi je takový můj projekt, který bych si rád dokončil. Mám to rozdělaný, ale protože jsem dost vytížený, tak nemám momentálně čas to dokončit, ale to je projekt, který bych rád asi dokončil. Takže jestli chcete vědět, co bych rád dokončil, tak si kupte Výhř. Tak já předpokládám, že samozřejmě i nadále budu věrná Vějíři jako každý rok, protože proto tady jsme, kvůli Vějíři, to si tady potom ještě počkáte chviličku. A vlastně potom, pokud se mi samozřejmě podaří aspoň tím samonákladem vydat tři myšketýry, ty šestiletý tři myšketýry, tak bych vlastně ráda začala jejich nové příběhy v trošku jakoby pozměněném formátu, protože za 6 let se toho člověk hodně naučí, co hlavně nemá dělat v komiksu. A vlastně budu se potom těšit na reakce, protože se třeba dozvíte, že D'Artagnan je hustej mama boy. Tak tedy já jediné, co plánuju za další komiks, je v podstatě pokračování toho komiksu, který jsem vydal, který jsem poslal do Výhře. A jinak jako v podstatě neplánuji nic dalšího. To je plán. Další otázka, která má aktuálně nejvíc lajků, je otázka, jestli používáte na tabletu kreslící rukavici. Ne. Ano. Nebo tablet? To bylo rychlý. Další otázka je, jak se liší scénář na komiks od povídky? No, já jsem skutečně napsal i povídku. Jedno jsem dokonce dokončil. nevyjde pravděpodobně, protože aktuálně prochází revizí. A to je asi ten největší rozdíl. Když přepíšujete scénář, tak přepisujete hlavně dialogy. A jak ty věci jako nakonec budou vypadat. Když přepisujete povídku, tak často musíte přepsat celé větné skladby. Prostě protože jste tady si něco napsali špatně a kvůli tomu nefunguje celý odstavec. A nejenom musíte přepsat celý odstavec. Když něco nefunguje v povídce, změníte pár. Nebo když něco změníte v scénáři, tak jako se to dá upravit. Asi já jako na ten scénář, jestli Richarde. Takhle hlavně scénář, pro scénář jsou důležitý dialogy a povídka je vlastně text, tam dialogy teoreticky být nemusí, takže pokud chcete psát scénáře a scénáře vlastně pro komiksy, tak hlavně musíte umět psát dialogy. A otázka, co tam zbyla, a to bude, ta bude asi na Richarda. Jak prodat vydavateli svůj výtvor jako úplně neznámý a začínající spisovatel? Já bych to asi rozšířila i jako úplně neznámý a začínající kreslíř. Nějaké tipy na komunikaci? No tak to bychom tady asi byli dlouho, ale jak prodat vydavateli, no. Za prvý nikdy neposílejte portfolio. Ne, portfolio nemá smysl, protože pokud musíte posílat hotový projekt. Vymyslet, ano, teď chci dělat, já nevím, pro Albatros nebo pro Čtyřlístek, tak prostě nakreslím rovnou ten projekt, rovnou ten komiks, který by tam měl vyjít, jo. Když třeba chci kontaktovat vydavatelství, tak se kouknu, co dělají, nebo co chci dělat já, a nakreslím ilustrace klidně k fiktivní pohádkový knížce, kterou jsem si vymyslel, nebo která je známá, a prostě ukážu sérii ilustrací, které jsou konkrétně, aby měli představu, jak může taková knížka od vás vypadat, jo? Nebo komiks od vás vypadat, přesně mít hotové postavy, jak to děláte a tak dále. Nikdy neposílal portfolio, jako umím nakreslit tohle, umím nakreslit manga ilustrace, umím nakreslit malý roztomilý opičky, umím nakreslit krajinu a tak, to vlastně nikomu nic neřekne. A to je to nejhorší, co můžete udělat. No. Takže opravdu si dát tu práci s tím, najít si, co by ten vydavatel mohl chtít, konkrétně udělat projekt, ilustrace, celou sérii, aby bylo fakt vidět, že když děláte knížku a bude 10 ilustrací vedle sebe, jak budou vypadat. A ne, aby byla každá jiná, protože umím nakreslit krajinu, zvířátka a tak. Jako, no.
Takže asi to je to nejdůležitější. Nemusíte dělat celý komiks, nikdy nedělejte celý komiks, pro boha, nebo tak, když chcete nabídnout. Protože vám ho právě můžou půlku vyhodit, zjistí, že to je nesmysl, takže udělejte, nevím, třeba 10 stránek, nakreslete, napište scénář, udělejte nějaký skici, jak by to mohlo pokračovat a vypadat, aby bylo naskicovaných třeba, já nevím, 20 stránek, 10 stránek hotových a vlastně scénář poslat, no, takže nikdy nedělat celý, protože většinou se stane, pokud nejste zkušený, že oni řeknou, tahle postava tam nebude, nebude to zelený, ale celý to bude do červená, protože to nedává smysl, zelený my neděláme, zelená je blbá barva, ta neprodává a nemůže tam být moc černý, protože pro děti vlastně nemůže být černá barva a tak dále a vám vlastně vyhodí půlku komiksu a vy to musíte dělat celý znovu, takže ale musíte kus udělat, aby viděli, jak to bude vypadat, no, jestli to má smysl. To zní jako, že je to fakt docela problém se dostat vlastně do nějakého vydavatelství jako autor. Je to těžké? Jako neznámý autor, no asi jo, musí, takhle, těžké, no. Tak pokud opravdu se trefíte, jako já, když jsem se dostal do Štyrlísku, to je hezká scéna, úplně neznámý autor, který nikdy nic nevydal a rozhodl jsem se, že budu kreslit pro Štyrlísk, tak nakreslil jsem komiksy. Přišel jsem tam, otevřela mi paní Pitrová s cigaretou takhle, koukla na mě. Já jsem se představil, řekl jsem, tady mám komiksy, tenkrát ještě originály, že jo. Ona vzala to, zabouchla dveře a já jsem zůstal stát na té chodbě takhle. A protože mě trvala cesta do Prahy jako přes půlku republiky 3 hodiny a 3 hodiny jsem měl zpátky, takže jsem měl kontakt asi tak minutu s tou redakcí v tu chvíli. A druhý den mi volali, já jsem tam musel další den znovu jet, jako ale protože to viděli, takže jsem přijel do redakce a přesně viděli práci, udělal jsem přesně tohleto, že jsem nakreslil komiks, jak by měli vypadat, řekli mi, že takhle vypadat nebudou, ale že se jim to líbí a že to musím komplet předělat a vymysleli to tam se mnou na místě, protože chtěli vlastně, protože je to zaujalo. A rovnou mi dali smlouvu a rovnou jsem pracoval, takže jo, udělejte projekt a nebojte se být drzí a nebojte se toho, že vás vyhodí, protože oni vás vyhodí občas. Stalo se mi to mnohokrát, jako opravdu. A jo, počítejte s tím, že vás vyhodí, jako nebojte se toho hlavně, no. To je velice povzbuzující. Já vám hrozně děkuji, že jste si přišli popovídat o Vějíři. Ještě bych vás na závěr toho dnešního studia poprosila, jestli byste mohli říct tady divákům v sále nějaké sociální sítě, kde vás najdou. Jo. Na Instagramu, na Facebooku, Twitterech. Tak určitě na Instagramu asi jako Rychsvit, no nevím, tady ho to asi nevysvětlím líp, ale není to asi tak těžký, možná Richard Cvitalský a můžete mě sledovat na Instagramu. Tak u mě je to komplikovanější, já ty Instagramy mám 2. Buď to Konata Duvalon, vlastně psáno Konata Duvalon, jakože anime postava a příjmení Portose, A potom vlastně 3 mišketýři mají svoje oficiální instagramové stránky, které se jmenují Free Mouseketeers Official Site. No, tak teďka sama nevím, skvělý. Děkuju. Pardon. To by bylo docela dobrý vědět, protože já jsem to tenkrát hledal a vím, že to nejde najít. Jako jo, pozor na to. Jako když napíšete 3 mušketýři nebo mišketýři, tak to byl problém docela vygooglovat, no. No, já můžu říct maximálně tak svůj Instagram, který je pod jménem Lionel Korzár. A to, tím bych tak hasnul. Takže hlavně ve Vějíři. Takže hlavně ve Vějíři tě lidi. Ano, hlavně ve Vějíři. Zatím jenom ve Vějíři. Třeba ještě někdy příště, někde jinde. Já vám hrozně děkuju. Tím bych ukončila teda naše jako streamovací záležitosti.